Vždycky mě fascinovaly plísně a houby. Rozkládající se věci a způsob, čím se věci mohou stát i po své smrti. Existují stovky, tisíce druhů plísní. Od těch, co se odřezávají ze sýra, přes bílé chlupaté věci, které vypadají jako umělá kožešina, až po černé plísně, které by vás zabily, aniž byste museli hnout prstem. Stačilo by je vdechnout. Z lidského pohledu je to možná děsivé, ale já v tom vidím neobyčejnou krásu. Nepřišel jsem se vám tady rozplývat nad plísní. Nebo dobře. Možná trochu jo, ale ne tak doslova. Chci vám totiž jen něco říct o své spolužačce z Laborek. Ne o její nové chřipce. Roberta Guzmanová. To bylo. No nebo je její jméno. Chodila se mnou do školy. Neměli jsme nikdy žádné další společné zájmy. Přesto jsem ji považoval za blízkou známou. Za někoho, komu bych snad mohl i věřit. Než začnu s vyprávěním o ní, není to ani v nejmenším slabý kus. Neonemocní snadno a nikdy ne déle než na pár dní. Táhle holka je opravdu odolná a její kus. No, na 16letou holku fakt je. Široká ramena, něco jako rugbystka, která o hlavu převyšuje ostatní holky. Sportovala, byla aktivní, společenská. Teda aspoň myslím. Vlastně jsem nikdy neslyšel, že by se s někým stýkala mimo školu. Ale během vyučování měla kolem sebe vždycky houf kamarádů. Než lidi ale měla raději knížky. Byla vážně chytrá. Proto jsem byl docela nadšený, když jsem ji na začátku roku dostal za svou kolegyni při Laborkách. Další informace pro vás. Tentokrát teda o mně. V žádném případě nejsem hloupý. Plno věcí zvládnu sám a kolikrát mi k tomu stačí i selský rozum. Ale samotná biologie? Laboratoře? Proto bylo lepší být s ní. Ona si většinou ví rady. A já jen kopl tu správnou myšlenku do pomyslné branky. Všechno to začalo skvěle. Roberta přebírala většinu práce. Tak trochu nad průměr a já jen prováděl menší opravy. Nebo přinášel názory tam, kde to bylo potřeba. Skvěle jsme si rozuměli. Měli jsme i vlastní interní vtipy. A nepráskla by mě, kdybych pro nás ráno propašoval na stůl svačinu. Po několika týdnech jsme se pustili do menšího výzkumu plísní. Říkal jsem už vám, že ty potvory prostě miluju. Plísně mě fascinují. Ale ona je posunula na novou úroveň. Nejdřív se toho nechtěla ani dotknout. Vzorky a praktickou práci přenechávala mě, zatímco ona se věnovala papírování, ale koutkem oka se mi viděl, jak se dívá na vzorky. Pokaždé to bylo ve chvíli, kdy si myslel, že ji nevidím. Ale její pohledy byly toužebné. Těžko říct, já se v těchto věcech nevyznám. Zvláštní dívat se takhle na plastovou nádobu s plesnivým chlebem, ale nehodlal jsem ji kvůli tomu konfrontovat. Tak jsem to nechal radši být. Den předtím, než onemocněla, trvala na tom, že udělá všechnu práci ona. Vypadala přitom jako smyslu zbavená. Byl to poslední den našeho školního výzkumu. Nemohl jsem si nevšimnout těch zvláštních zvuků a projevů, který těm houbám věnovala. Jenže, jak na to chcete do háje reagovat? Otočila se na mě a prostě, jako by nic, začala povídat o tom, že co bude dělat s rodiči o víkendu. Byl to normální den. Normální den v laboratoři. Dokud to neudělala. Zrovna když jsme všechno začali balit, vytrhla mi sklíčko z rukou a otevřela ho. Co následovala? Ona ho olízla. Fakt ho olízla. Černou plíseň. Doslova, jako by si olizovala máslo z prstů. A pak se na mě usmála. Kurva, co to s ní vlastně vůbec bylo? Byl jsem v šoku. Nemohl jsem se ani pohnout. Ještě jsem se přiblble usmíval z něčeho, co mi ještě v chvíli předtím řekla a pak zmizela. Přímo před mýma očima. Do školy pak nepřišla celý měsíc. Po prvním týdnu mě přidělili k novým spolužákům. Zeptal jsem se své kolegyně, jestli něco o Robertě neví. Jako například, co s ní a tak. Nějaká chřipka. Pronesla a pokrčila přitom rameny. Slyšel jsem, že je to nějaká plicní infekce, řekl někdo další. Víte, viděl jsem ji až po nějaké době. Nebylo to teda ve škole, jel jsem městským autobusem domů. Stál jsem a držel se jedné z tyčí, když žena vedle mě začala kašlat. Byl to ošklivý kašel. Dusivý, suchý. Vycházel z ní zápach zatuchlý a vlhký. Celý autobus začal páchnout jako starý sklep. Otočil jsem se, abych jí nabídl kapesník. A poznal jsem ta rugbyová ramena.
Překvapilo mě to. Zeptal jsem se, kde byla a co s ní vlastně je. Gestem ukázala na roušku, kterou měla nasazenou na tváři. Oči se jí svraštily v jakémsi předstíraném úsměvu. Byla jsem nemocná, řekla mi. Hlas měla hlubší než obvykle, poznamenaný nemocí. Rád bych řekl, že jsme si po zbytek jízdy povídali, ale ona se otočila a já raději mlčel. Pak byl po chvíli o dost silnější, opojný v nose a těžký na jazyku. Na další zastávce vstala, aby vystoupila. Při odchodu se mi chytil za rukáv a nabídl jí, že jí dovezu úkoly, které za poslední měsíc zameškala. Poděkovala mi a pak odešla. Její košile byla celá vlhká. A i když vystoupila, vůně v autobusu přetrvávala. Ale možná to byla spíš samotná pachuť na mém patře. Odmítal jsem uvěřit tomu, že ten zápach šel z ní. Ale možná opravdu byla nemocnější, než dávala najevo. Druhý den jsem vystoupil na stejném místě jako ona předešlého dne. Šel jsem asi 20 minut, až jsem došel ke dveřím jejího domu. Byl těsně sevřený mezi dvěma dalšími. Ty byly oba na prodej. Tohle bylo zvláštní, ale nehodí se o tom teď mluvit. Stěžka jsem zaklepal na dveře. Stačilo jedno zaklepání. Dveře přímo přede mnou se rozpadly a vypadly z pantů. Dveře bylo schnilé a mokré. Zápach mě zasáhl jako cihlová zeď. Tentokrát z příměsí něčeho kyselého. Než jsem vstoupil dovnitř, zvedl jsem si límec košile přes nos. Koberec vydával mokré čvachtání. Když jsem konečně vešel dovnitř, polkl jsem žluč a žil dál, přičemž jsem volal Robertino jméno. Byl to dvoupatrový dům a já musel projít před síní, abych se dostal ke schodům, kde jsem z horního patra slyšel puštěnou sprchu. Měli puštěnou i televizi. Tuším, že tam byl nějaký pořad o vaření. Nevěnoval jsem tomu pozornost. Ten zápach byl tak strašný. Obalil mi jazyk na sládlou štiplavou hnilobnou chutí. Skoro jsem to vzdal. Přímo na gauči leželo něco, o čem si myslím, že to mohli být kdysi jejich rodiče. Nezdržel jsem se dost dlouho na to, abych to zjišťoval. Byli modří a nafouklí. Jazyky tlusté a oteklé. Z hlavy jim trčely vypouklé oči. A ta plíseň. Všude byla plíseň. Plíseň, červy, houby, živící se rozkládajícími se organismy. Myslím, že jsem při své návštěvě ani nekřičel. A pokud jo, stejně nebyl někdo, kdo by mě slyšel. V tom jsem upustil na podlahu štost papíru a utekl jsem. Rukou jsem se přitom držel ústa. Zvracel jsem a to hned několikrát. Nemůžu se té pachuti zbavit. A to už jsem tu hubu vyplachoval vším možným. Domů jsem dorazil pozdě v noci. Rodičům ani nikomu jinému jsem raději nic neřekl. Druhý den jsem šel normálně do školy. A k mému překvapení byla tam. Seděla na předělaném místě v laborce a čekala na mě. Její kůže byla stále chorobně bledá, celá vlhká potem a držela si lehce namodralý nádech, stejně jako ty mrtvoly v jejich obýváku. Sotva jsem se na ní podíval, odešel jsem ze třídy. Schoval jsem se v hale, dokud mě tam nepřišla hledat. Sedla si přímo vedle mě, přikrčila se a dotkla se mého ramene. Co pak se děje? Zeptala se a vypadala ustaraně. Natáhla ruku a stáhla si respirátor. Celá se do prdele rozpadala. Spodní část obličeje měla pokrytou dírami a rozmazanou bílou plísní. Kruhy chlebové plísně a ty zuby. Ty jí hnily přímo z lebky. Vykřikl jsem a dal se na útěk. Běžel jsem pryč. Rovnou domů. Do bezpečí. Rameno, kterého se dotkla, bylo vlhké a teplé. Oblečení mi páchlo jako starý zvětralý sklep. Od té doby, co jsem o tom řekl rodičům, se do školy nevrátila. Zavolali na ní policii, našli ta těla, ale zřejmě nebyli schopni identifikovat. Potom případ uzavřeli. Řekli, že šlo o zanedbání péče. Nemyslím si však, že je pryč. Občas, skoro když už usínám, cítím ten stejný zápach jako tehdy v autobuse. Probudím se a na konci postele mám vlhké povlečení. Dveře do mé ložnice minulý týden sněly z pantů. Nevím, co mám dělat.